Ops, ops, cicky, cicky. Cicky. Jo, čus dámy a pane, vítejte u 10. partu na hru Prey. Naposledy jsme skončili tím, že jsme prohledávali tady celkově oddělení personálu. A teďka se chystáme vejít do fitka, do kterého jsme našli teďka číslo. Takže 5763, jo? 57, oh shit. 63. Oh yeah, a hnedka se zvou paralyzer, protože tady pobíhají volové, který by mě určitě mnohem radši zmlátili, než mi dali nějakou činku. Good. Trošku to stáhneme, že tam hrozně nahlas. Cool. Ne, já pořád nenašel ten recyklátor. Hele, ale já to aspoň použiju tím, že tady tu věc si opravím tím oblek. Jo, aspoň že tak. Že oblek mám stejně úplně na nule, tak proč ho rovnou neopravit, že? A jinak tady v tejtom kole máme hrozně moc ještě bonusových úkolů. Já bych se teďka měl ještě podívat do Alexovy místnosti. To je taky tady někde a dozvíme se pravdu o Decembrovi pravděpodobně díky tomu. Oh shit. Co na to nebude platit? Myslíš, že QP Prsek se s tebou poradí, příteli? No. Mohl by. Tak co? No, do poloviny se ho to tak nějak jako vyžralo, ale potom mi došel totálně munice, jo? Takže to bylo pak k ničemu, protože on to neubírá životy, on je to nějak jako přeměňuje. Takže Počkat, předtím ten vůl měl u sebe na nářadí a teďka měl u sebe šlupku od banánu? Jako to si ta hra bude vymýšlet, co u sebe mají? Že občas to bude třeba neuromod. Občas to bude nářadí. Come on. Já chci jako nějaký pořádný věci. Ne jenom nějaký slupky od banánu. A vůbec, jak to, že ve fitku tolik lidí, já myslím, že to je vždycky jenom po Vánocích. Už je únor. Co blbnete lidi? Co tady děláte? Oh, nice. Další kód. Nice. Mám apartmá vedení. Good. Ale já to přeběhnu. Já tady budu makat klidně celý život, jenom aby ty tuky schodil. Ale mám toho dost. Hey, what's up? Ajaj, tamhle je ta blbost, teda si mě nesmí všimnout. Tak jak jí zalepíme držku? Já to zkusím tady tím. A já jsem takový debil! Já jsem skočit dolů nechtěl, věřte mi, on skočil dolů sám. Morgan je magor občas. Ajaj. No dobrý, už jsem si tě zmerčil, takže klidně si teďka dělej, co chceš. My head. Ne! Už zase! No a já jsem zabil se člověka, já je nechci vraždit. Čím to zabiju instantně? Já se podívám na slabiny. Výbušniny, oheň a neutralizační přenašeč. Výbušniny nemám, oheň nemám, neutralizační přenašeč. Co to je? No takže nic, no... Damn it. Tak co teďka? To by bylo nejlepší, kdybych asi teďka upgradeul nějak ten oheň. Kdybych mohl v neuromódech, ale já asi nemůžu, že jo? Když dám energii, tak tady je oheň a ten mám nedostupný, lebo nemáš dostatečný výzkum. Dík za nic. Co s tebou mám dělat? Proč je tady na tebe ta šipka? No... Co to mám dělat? Hej, ty vocasíno, proč je na tebe ten úkol? To je nějaký podezřelý, Gary Snow, bezvědomí, když ho zabiju, stane se něco? Nope, nestane se vůbec nic, jenom na tebe přestane zářit ta šipka. Nemám ho donést nikam a využít ho na něco? Třeba, že mi otevře pomocí svého oka nebo ruky nějaký dveře? No nic. Oh. Já si z vás tady udělám sbírku. Shit, vedle. On vybouch. Ne, on se zabil. A ty ostatní doupálí ještě k tomu.
Ty vole, já se snažím tady zachraňovat a ta hra je totálně proti mně. Bam, bam. Good. Tak jo. To jsme zvládli perfektně. Oh, oh. A tady já toho potřebuji oheň, jak ho zapálím? Já vím, jak ho zapálím! Pojď sem, ty Niemande! Pojď! Já jsem tady, ale! Nebo není tady nějaká vybuchující ta nádoba? Ty, to by bylo úplně perfektní. A tady je další jako. Proč jsou na ně ty šipky? To musí mít nějaký důvod. No zase další šipka. Proč mi to na ty lidi takhle ukazuje? No, něco tam není speciální v úkolech? Ne, nenašel jsem tady vůbec nic. Tak proč mi to na ně ukazuje? Nemůžu je nějak zachránit, že bych třeba využil svoji psychiku a nějakým hilfnul? Hej, to je dobrý. Oh, to je dobrý nápad, jak svině. Jsem si úplně říkal, kam se to bude ukládat, když už to potom bude plný. To je teda masakr. Mimochodem byl to můj telefon, nekontrolujte si svůj, jo? Ne. Tak nic. Já vás nemůžu chytit takhle z smůla. Jdu se podívat do toho Alexovýho pokoje. Třeba tam budou nějaký dobrý pornáče a trošku si užijem, ne? No tak takhle z teda čineli úplně nezní. Hele, tady je, tady, co? Tam se chci podívat. La ra ta ta ra ra ta ta ra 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 ra. Pa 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 ra pa pa ra. Udělám si tady z vás pěkný stožár. Tak, cool. Už tam skoro jsem. Já jsem zvědavý, já se chci podívat, co tam je. Hop. Ha. Našli jsme secret, jo? Kam to ale lezu? Fitness centrum? Vždyť jsem se už předtím dostal! Co to je za největší zradu? Dobře, tak našel jsem od toho předtím kód, tak mě prostě... Ty vole, já jdu potom tom telepatovi hodit činku, ať se trošku uklidním. To totiž borci jako já dělají! Že házej v takových hajzlech činky. Good job. Prostě ho vezmu brokovnicí. A on chcípne. No a jsem bez nábojů. Já jsem takovej dobrák, tyjo. Moc to nezmůžeš, co ty, ňoumo? Čekaj, já po tobě stejně hodím tu činku. Ty ksichte, pojď sem. No puťa, pojď blíž. Do prčut! Ne, mě nedostaneš. To bylo docela easy. Nevím, co jsem jako předtím dělal, ty jo. Tak. A ty už jsi tady jediný, jo, co tady pobíhá. Kde je ten vocas? Stačí uložím, že se znám. Tak ona se utopila, nebo? Co se stalo? No? Ona se fakt utopila asi. No to je dobře. Teda jako, aspoň mě tady nebude nahánět, že? Ale... shit happens. To se prostě stát může. Lidi žijí od toho, aby umírali. V té hře. Minimálně. Doprčí, tu zase ten bug. Přestaň nadávat, je to trošku plamínek, no. Dobře, hero. Jak chceš? Tak se jdeme podívat, co to tady máme. 1, 2, 3, 7! Cool. Tohle sežeru. Můžu prosím... Neuromody! Yes! Tak, co to tady máme? Zpráva. Mapa oblasti, tak si ji stáhneme. Ukaž mi svá tajemství. Kdo je v téhle mapě nejkrásnější? Aha! Je to jenom jediný člověk. Jsem se dostal takhle do kuchyně. Hej, dobrý, tam se z té potřebuji podívat. Jouji. Dobrá. Tak jo. Co tady máme ještě? Záznam sledování. Cože? Sledování?
Tohle to zní, jako kdyby týpci chtěli teďka zdrnout a nakládali si kontejner jídlem, aby mohli přežít. Ha, dezertéři, doufám, že chcípli. Je, doufám, že si nemyslíte, že se tady v té hře ukazuje moje pravá povaha. Tak to není. Jsem ještě horší. Nikdo nadává na to, že nemá okna. Jak hrozné. Tyjo, má tam televizi, ne? Si může přehrávat to jakoby okno. No ale... Kód od tělocvičny jsme už měli. Dík za nic. Hro. No stejně, já potřebuji nikoho vystopovat. Takže si dáme tady tu krásnou, super zářivou bezpečnostní stanici. A koho to musíme vystopovat, prosím? Joshe Deltona. Josh Delton. To je týpek, kterýho si chci potom najít, protože toho jsem předtím v gacech nenašel. Josh Delton! Josh Delton! Tady je ten Vocasinus. A mám tě. Teďka tě budu trackovat. Budu tě trackovat a hledat. Ale teďka ne, mám si ho jenom takhle zaměřenýho, abych potom až půjdu těch guts, tak si ho tam najdu. Parchanta jednoho schovanýho. Tak a teďka se rozhodně chci podívat do té Alexovy místnosti. A pro něj taky s přeživším, takže jdeme tamhle. Smušeš úplně blbě. Já vím, tam se jde tudy. Tady minule jsem dostával pěkně na držku, dokud jsem vlastně neutek. Takže už se sem konečně můžu podívat. Jídelna, tyjo, to je dobrá jídelna. Tyjo, to je jídelna jak v Google úplně. A jste tady nemají recyklátor. To mě teda dost zklamali. Nazdar! Your suit. What is in your name tag? You? M.U.? M.U. You killed Bist yourself. Ah. If you want to come in, be safe. You go. Get something of mine, huh? Here, key. It opens my room. Go there. Get my... award. It's important to me. Then... Maybe we talk. Co to na mě zkoušíš, když ty seš můj zaměstnanec, já jsem tvůj šéf? Já ti řeknu, ty otevři tu bránu a ty, jestli to neotevřeš, dostaneš vyhazov. Z tady ty jídelny jediný místo, kde seš bezpečí. Co se tak vůbec dovoluje? Mít taky zaměstnance, no já je skopu. Já bych byl dobrý šéf. Už vím, proč vlastně pro mě nikdo nestříhá videa, proč se musím stříhat sám. Ha? Konečně, už nevím. Já jsem si pořád říkal jako, proč by pro mě nechtěl někdo stříhat videa? To měli ale fakt krásnou jídelnu, to je úplně mega. Very nice. That's what they like. Dobrá, takže to zase se mám vrátit zpátky, jo, do toho jeho pokoje. Kuchařův pokoj. Ty vole, budou mě tady nahánět jak nějakou českou poštu. Ale víte co, já mu pošlu zase lísteček a řeknu mu, kde si to má vyzvednout. Když už se všim všude, ne? Hele, spravíme výtah rovnou, 8963, good. What? Jsem ty namačkal? Jo, aha, 8983. Tak dobrý. Ups, teďka se k tomu tělu v životě nedostanu. Apart má vedení. Můžu tě naskenovat? Můžu. Ha, troubo, mám tě. Oh je, máme další nové schopnosti. A co tady, od toho máme kartu teďka? Protože Morgenju? To je moje vlastní apartma! Tady by mohlo být neuromodu strašně moc. Podívejte, ty zase to nářadíčko. Počat, recyklátor. Recyklátor? Neděj si ze mě srandu, Morgane, tady musí být tvůj recyklátor. Jako sorry, ale neříkej mi, že ty tady nemáš recyklátor. Jak je ta místnost hrozně podobná té simulaci, kterou jsme tam měli dřív, vzpomínáte? Až na to, že tady do toho když bouchnu, tak se nic nestane. Oh nice, neuro... Jenom dva? Morgane, ty jsi byl teda skromník, tyjo. Skromnej chujař. Je další chipset. Kritická pistole, show me! Zvyšuje šanci kritického zásahu při střelbě z pistole. That's what I need. Tak co mi lidi posílali za maily krásný? Paměťové záznamy. Calvino, colleague, won't notice anything wrong. Eidetic memory.
work obsessed. Perfect medical record, no absences. Já jsem si takhle vedl krásný záznamy o tom, jaký jsou moji zaměstnanci. Tak, a to tady fakt nebylo nic dalšího? Teď to je můj pokoj! Ani kondomy jsem tady neměl, ježiš, já jsem musel být zabraný prací úplně totálně. No a tady fakt nic dalšího není, jo? A mám krásný pokoj aspoň. What? Oh, jej. Pa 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 ra pa. Ty teďka dostaneš čočku, chlape. Pojď sem. Easy business. Nevím, co na mě zkoušejí pořád. Rip ten, kamaráde. Yes. Yes. Oni mají u sebe tady ty parádní věci. Jo, sledně prsten pro Nicole vždy a navždy. Kevin. A nakonec tady ten prsten bude recyklován. Ale prozatím ne, ještě ho tady chvilku nechám, protože potřebuju najít recyklátor. Tak to zapijeme. Či je tady to pokoj? Teď je mnohem hezčí než ten můj. Jak je to možný? Takže oni mají takhle krásný pokoje. Se sprchou dokonce. Vlastní sprchu tady měl. Či to je byl pokoj? To je návštěvnická komora? To je pokoj pro návštěvníky? Lepší než můj? Ty jo. No jest, Alexův pokoj. Show me your secrets. Další dva neuromódy. Chválím. Díky, Alexi. Zesílač psychošoku, další chipset, dobrý, to se mi líbí. Od tohle stále nemáme heslo, ale hackování verze... Já ji nemám. Je, oni ty nejlepší zaměstnance odměňovali neuromódy. Jseš dobrý zaměstnanec měsíce, tak tady máš schopnost se přeměňovat na hrnek. Bravo! On běhal na páse, jo? No, po jejich krabic ne. Počkat, já si ho chci naskenovat. Zůstaň, zůstaň! Hodnej! That's right, bitch. Tak, hodnej, zůstaň. Nechám ho, proč ho nezalepím a potom nenaskenuju, ale už se stalo, bohužel. Tak pojď. Easy business. Tyjo, tak zrovna u takového špekuna bych čekal, že bude lednice úplně plná. A tak jako najedl jsem se, že? Pohoda. Tyjo, dobrý, počkej. A, nespletl jsem se, já jsem si úplně doplnil totální životy díky němu. Good. No jo, Alex s jídlem teda rozhodně nesklamal. A ten pás teda, ten je tady překvapuje, jo? Jakože to aspoň zkusil, dobře on. Něco tady pořád chybí. Pořád jsem nenašel tady to nejdůležitější určitě. A to bude nejspíš v jeho kompu. Tam by mohly být totiž všechny věci ohledně našeho krásného Decembra. Takže si jdeme naskenovat, teda trošku upgradeit. Hackování, ať se do toho dostaneme. Hackování verze 2, neuromodu 4. To je drahý jako prase. Jo, tak nerad se to zbavuju. Chci i větší bagel. Ostatní věci si ještě necháme, máme 6 neuromodů a já chci potom využít právě na to, abych měl plamínky. Takže až tady to vyupgradujeme, tak potom teprve to tam dám. Let's do this! Ajaj. Tak jsem si říkal, že na to máme nějak moc času. Dobrý. Pohoda, Aris. Tohle já umím. Na to já jsem profik, tak ukaž mi své tajemství. Tady nějaká nová slečna měla nainstalovat vylepšené senzory dveří, ale jenom abyste to zkontrolovali, tak je rozebrali a podívali se do nich a zjistili, že je tam záznamovací zařízení, takže odposlouchávání a podobně, tak jsou z toho teďka trošku nadrbaný, tak o to trošku informuju šéfa, ale nic závažného, co máme tady dál? Tady je trenérka fitnessu a píše: Alexi, nařídil jste mi, abych všechny na stanici udržovala v dobré fyzické kondici. Z posledního průzkumu jsem zjistila, že jste součástí jako všichni na této stanici, této posádky. Ale bohužel, co tak počítám, vynechal jste posledních 5 plánovaných fitness testů. A já i tady se nikomu nechtělo cvičit. Alexi, ty buchne, nejsi buchtu a mlč. Běž cvičit.
Tady to se týká jenom nějaký bezpečnostního záběru, který buď byl smazán nebo neexistuje, a tak prostě chce, aby si o tom promluvil s Morganem, se mnou. Ha, já mu o tom tak řeknu, prdy, si nic nepamatuju. Tady ten e-mail se týká pořád ty stejný stačně, co tam měla instalovat ty senzory, a jenom tady taky e-mail o tom, proč tady byla. Každopádně, my jsme tady nenašli vůbec nic ohledně toho Decembra. Tak, kde to je? Máme ho. Good job. Tak jo, máme teďka krásný záchranný modul. Můžeme odsaď zdrhnout. Ale odsaď zdrhat nebudu. Nejsem debil. Teď já půjdu krásně podle příběhu, podle plánu, podle toho, co chtěl Morgan. A ne tyjo, tak to navádění Alexem, abych odsaď vzal čáru ještě, abych tady všechno zachránil a celý náš výzkum a tak dále. Já bych rád jsem vědec a chci zachránit svůj výzkum, ale jestli to má ohrozit celý lidstvo, potřebuju taky nést to břemeno rizika povolání. Prostě když se to zvrtne, no tak hold, to prostě budu muset zahodit. Pff. Sorry. Já jsem měl prostě za to, že zeleným jsem přijel, tak přece půjdu do červeného, ale ono je to vždycky vlastně tak, když do kterého můžu vstoupit, tak je zelený. Tady ten nemá hlavu. Já jsem ho zapil? Omylem? Jej, no. Ups. Tak kde je ten můj recyklátor? Jdeme do toho kuchařího pokoje, tyjo, než se tady to zblázním. Já jsem se tady pustil hudbu a to byl... OJ! Já si tě chci naskenovat. Vydrž chvilku. Ha. Party jako prase. Pa. Tak. Dobrá snaha. Zkusil jsi to, příteli? Oj. Naskenovat. Potřebuju ty plameny. Já chci plamínky. Jo. Tak počkej. Ty, o co si no? Proč jsi tak umřu? Neumřu takhle snadno. Vůbec proč poslouchám tu hudbu? Proč je, co je na to tak super? No to byla teda party. Jestli oni takhle tady tancovali každý večer, tak to teda nevím, co potom... čím to zapíjeli, to museli být hrozný masakry. To je všechno? Já jsem si jenom měl pustit hudbu, the music. Není tady ještě něco? Jo. Jinak co se týkalo toho přípitku s Alexem, tak jenom prostě gratulovali tomu, že už vyrobili 8000 neuromódů a jenom tam říkali prostě všem zaměstnancům, vy jste to, co dokázali tady to spustit a změnit celý svět a blabla. Recyklátor! Pam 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 param pam param pam. To bude takových věcí. Krista. Už to blije. No jo. Tolik materiálu. Minerální materiál, 14 kousíčků. Vylepšovací souprava, hoď si péro doprava. Jdeme se podívat, co tady teďka máme. Tak brokovnici, palebná síla na max. Show me what you got. Co? Když jsem tam teďka něco hodil a... Ono to jako nebude recyklovat dostatečně. Jo, ono se to tady štrejchlo. Tyjo, to je blbý automat, ono se to jako může ještě seknout, jo. Tak jo. Jo, to oddělení personálu, chceme se podívat do té kuchaříčkový. Tak, pane kuchař. Naproti hajzlu hnedka, jo, kdyby náhodou to jídlo, co se to uvařil, nebylo úplně dobrý, jo, tak abyste si mohl rychle odskočit. To je moudrý rozhodnutí. Tak co to tady máme? Dopivatel. Kraviny. Ten poklad. Jeho cena? To je jeho cena? To je ono? What the hell did you do to that thing, Mitchell? Apologies, chef. I'll see my way out.
Ha, díky tomu našli jsme dokonce ještě další záznam, takže hledání ozvěn máme hotovo. Teďka už konečně můžeme z toho poskládat celou tu blbost a víceméně otevřít díky tomu dveře, protože máme už celý hlas, se kterým to potom sestavíme. Good job! A tady něco dobrýho je? That should be enough to synthesize Danielle's voice. Enough to spoof the lock on deep storage anyway. Also, I've been monitoring noetic field signatures around the station when I can. With humans, the signal barely registers. The Typhon make a strong ripple by comparison. But with the Coral, my instrument readings are erratic. I'm not sure what it means. The sooner we get your arming key, the better. Oh, I should clarify one thing. I said the signal barely registers on humans, but when I scan you, it's on the level of a Typhon. Hm? No jo, já jsem si myslel, že už to bude přicházet, jak se tady pořád upgradeuju. Ups. Tady zase nový ten kód zase k tomu výtahu. Zase k ničemu, protože už jsme to měli. Kravina. Tak nic, jdeme teďka tomu burstovi, tomu nádhernému muži vysportovanému dát tu jeho cenu. Tady to pořád nemůžu otevřít, ale potom musím najít klíč. Co se tam mě zkoušíš? Já jsem tvůj šéf? What if MU comes back? Let MU in? But you find it? You back? Come to window. Show me. Ukaž mi to. Tak to ti teda ukazovat nebudu. Dám ti tu tvoji cenu a budeš spokojený. Ty kuchaříčku. Na. You found something? No. Have to let you in, promised. Go around, the side entrance. Good. Šťábine. Čágo! Wait! A minute. Yes, tohle mi opraví oblek. You're safe now. The beast, they cannot get in. But look at this. We have food, but no water. This pressure regulator is broken. System automatic cut off until fixed. Dokud you can find a replacement port in greenhouse, I think. With water, we can wait for rescue. No water? Huh. Do this favor, I'll let you into freezer. That's where I hid all the puppets the beast sent first. Maybe they have useful things for you, no? Jako super zajímavá nabídka, ale víš co, já to umím opravit, víš? To se neopraví samo, kamaráde. To prostě musíš... Co? MU. I already heard this name before. Tak, bylo to tak těžké, prosím. You fix? Smart one. No, protože jsem tady šéf, ty kamaráde. Freezer now, like I promised. Lots of dead puppets and supplies. Tento kuchař mě pořád chce jako úkolovat. Ale já jsem tady šéf tohle oddělení. When puppets can get in, explode like bombs. No. The beast lays eggs in their head, make them explode. Co to tady je? Va! To byla past! Dobrý, dobrý, už jsem se... Means you listen from now on. I know who you are. MU. Son of William U. William. Transtar. Always playing with lives. Now, maybe I watch these beasts eat you. Like you tried to feed me to them. Or, cold kills you first. Make you into a frozen puppet. Tak jelikož jako já mám oblek do vesmíru, tak si myslím, že nějaký mrazák mi až tak neuškodí, jo? Protože ve vesmíru je mnohem větší zima, příteli. Ale za tohle já tě stáhnu z kůže, ty. Je, zasoby. No, víš co? Já tady mám spousta jídla. A ty co? Nedostaneš nic.
nedostaneš ani minimální tečku. Ty káre. Našli jsme další transkript, který už nepotřebujeme. Kvépaprsek v mrazáku? Co prosím dělá kvépaprsek v mrazáku? Otevřete doma mrazák a ukažte mi, jestli tam nemáte náhodou kvépaprsek, jako já bych si to klidně vzal. Kdo to tady nechal? Vůbec se takhle na mě zkouší, já jsem... Jasně, že ví, kdo já jsem. Já jsem M.U. No a počkej, takže... On mě tady teďka uzavřel a myslí si, že já tady umřu, jo? Protože tady odsaď určitě není žádný jiný východ, kromě tady toho. Trouba. Až vylezu ven, tak to bude čumět. Jak se dostal ven z toho mrazáku? Tou větrací šachtou, která tam je? To není možný. Tam by se neprotáhlo nic. Počkat, ty nejseš tak tlustý, aha! Tak pojď. Skvěte kámoš, jo? Tak kde je ten vypasenec? Kde je ten vypasenec? Ty už pekou, ne? Prosím? Recycling Transtar chunk. Wanted to share knowledge with you. To je dobrý, on umí dělat recyklační granáty. To se bude ještě hodit. Já ho taky trošku recykluju. Tak, počkat. Co se na tebe vyrobíme? Pěnový šipky, jo? Ty ho výborně polech tady. To bude geniální udělat. Jistě. Hele, to je to hnojivo. To je to hnojivo, který jsem potřeboval. Já se můžu takhle vyrobit? Aha, já myslím, že ho mám někde hledat, ale já jsem se ho měl vyrobit. Jo, takhle. Umíš si recept na... Dobrý, tak to vyrobíme někdy jindy. Teďka na to kašlu. Já chci neuromody. To potřebuju na toho... Tady toho hajzla, který to tam udělal. Čekat, no tak to půjdeme... To uděláme někdy jindy. Já se ho poznamenám, jenom abych nezapomněl to jeho jméno. Helden... Tak jo. Alright, takže máme nabraný zásoby a teďka se jdem pro toho boosta. Ale... To si necháme až na příští part. Jo. Takže se mějte parádně a zatím čus.